Dobrý den, vítám vás u dalšího videa pro editory v informačním systému územní identifikace ISUI. Dnes si ukážeme, jak založit stavební objekt s číslem popisným. Po přihlášení do aplikace ISUI se vám zobrazí úvodní stránka, takzvaná nástěnka. Jedná se o základní obrazovku aplikace, která obsahuje souhrnné informace o dokumentech v systému ISUI. Nástěnka je rozčleněna do 5 bloků: návrhy změn, reklamace, výpisy, odkazy a podpora. Nás nyní bude zajímat blok návrhy změn. Prvním krokem, který musíte udělat, je, že kliknete na odkaz Moje NZ. Dostanete se na obrazovku Seznam návrhů změn. Návrh změny je základním nástrojem celé aplikace ISUI, prostřednictvím kterého se dělají všechny operace. Na této stránce jsou případně zobrazeny návrhy změn, které jsou přiřazeny právě přihlášenému uživateli. Byly by v této části. Pro založení prvku stavební objekt si založíte nový návrh změny tím, že kliknete na tlačítko Založit NZ. Dostanete se do formuláře Založení NZ pro založení nového návrhu změny. Nyní vyplníte název návrhu změny. Zakládáme stavební objekt s číslem popisný. Pro lepší orientaci v návrzích změn si můžeme vyplnit i popis, takže použijeme číslo popisné stavebního objektu, který budeme zakládat. Takže je to číslo popisné 5555 v katastrálním území Znojmo město. Nyní máme základní věci zapsané, dále musíme vybrat území dokumentu. V tomto případě se jedná o obec Znojmo. Do popisového pole vypíšete první písmenko obce a ve výběru vyberete celý název obce. Následně kliknete na tlačítko Uložit. Nyní vidíme, že návrh změny byl úspěšně vytvořen a uložen do seznamu návrhů změny. Pro zobrazení detailů konkrétního návrhu změny, ve kterém budeme zakládat nový stavební objekt, kliknete na ikonu lupy ve sloupci akce. Zobrazí se návrh změny, zde navrhneme nový stavební objekt. Nejdříve, než začnete se založením stavebního objektu, je nutné připojit informaci o dokumentech, na základě kterých stavební objekt vzniká. V našem videu se jedná o kolaudační rozhodnutí. Založení, změna a zrušení stavebního objektu vždy vzniká na základě dokumentu. Kolaudační rozhodnutí přidáme do podkladů návrhu změny. Klikneme na tlačítko Podklady NZ. Otevře se nám stejnojmenná obrazovka Podklady NZ. Klikneme na tlačítko Přidat podklad. Vybereme typ listiny, kolaudační rozhodnutí, upřesnění listiny, dále zadáme číslo jednací, je to číslo 25 z roku 2025 a zadáme datum listiny. A je to listina z 6. ledna. Můžeme doplnit i popis listiny. Nyní máme vše vyplněno, klikneme na tlačítko Uložit změny. Tímto se nám úspěšně doklad do návrhu změny uložil. Nic víc nepotřebujeme, klikneme na tlačítko Zavřít. Jestliže potřebujete do návrhu změny přidat další podklad, postup opakujete. Tímto máme podklady zadány všechny a klikneme na tlačítko Zavřít. Připojením dokumentů se nebudeme podrobněji zabývat. Podrobnou instruktáž máte k dispozici v nápovědě ISUI, kde máte i odkaz na video na YouTube. Po připojení všech potřebných podkladů přistoupíte k samotnému založení stavebního objektu.
Nyní kliknete na tlačítko Založení prvku a vyberete stavební objekt. Dostanete se do detailu položka NZ stavební objekt, kde je nutné vyplnit jednotlivé údaje o atributech, které získáte z dokumentace, kterou k zakládanému stavebnímu objektu máte k dispozici. Všechny atributy, před kterými je červená hvězdička, jsou povinné. Definicemi jednotlivých atributů se nebudeme podrobně zabývat. Začneme výběrem typu stavebního objektu. Kliknete na konci popisového pole na černou šipku a vyberete typ. V našem případě budova s číslem popisným. Dále zadáte část obce. Část obce je Znojmo a vyberete. Vyplníte číslo domovní. Máme číslo domovní 5555 a přistoupíme k zadání parcely. Pro zadání parcely použijte vyhledávací formulář pro vyhledání prvků, kde vidíte, že už okres máme vyplněn, obec máme taky vyplněnou a zadáme tedy katastrální území. Klikneme na černou šipku, vybereme Znojmo město. Filtr ponecháme parcelní číslo, podle kterého budeme vyhledávat a v našem případě budeme hledat parcelu 2136. Klikneme na tlačítko Vyhledat. Po vyhledání parcelního čísla klikneme na odkaz Vybrat. Parcelní číslo se nám doplnilo, zadáme datum dokončení stavby 5. ledna letošního roku. Nyní se dostáváme tedy k samostatnému formuláři dispozice bytů a jejich plochy. Klikneme na černou šipku a musíme zde vyplnit typy bytů, které se nacházejí v našem stavebním objektu. Vyplnili jsme, že máme počet bytů 2, tak budeme mít jeden byt jednopokojový a jeden dvoupokojový. Nyní musíme ještě vyplnit obytnou plochu, například 80 metrů čtverečních a 120 metrů čtverečních u dvoupokojového bytu. Ve spodní části formuláře pod poli pro zadání hodnot v tomto místě je uveden celkový počet bytů a celková podlahová plocha všech bytů. A v závorce máme uvedenou celkovou hodnotu z hlavního formuláře. Teda po vyplnění všech údajů můžeme kliknout na tlačítko Potvrdit a zavřít. A nyní vidíme, že hodnota u tohoto atributu již není nevyplněno, ale vyplněno. Přistoupíme tedy dál k vyplňování dalších technicko-ekonomických atributů. Nyní již máme vyplněny všechny technicko-ekonomické atributy našeho stavebního objektu, tak klikneme na tlačítko Uložit změny. Po uložení změn se nám na obrazovce zobrazí okno, které nám nabízí automatizované založení adresního místa. Tuto nabídku využijeme, klikneme na tlačítko Ano a adresní místo následně musíme zkontrolovat. U adresního místa můžeme také doplnit ulici nebo orientační číslo. Nyní v horní části obrazovky máme zobrazenou hlášku, že odpovídající adresní místa byla úspěšně založena. Nyní můžeme tento formulář zavřít. Klikneme na tlačítko Zavřít. Jsme zpět v části Návrhy změny, kde vidíme založené adresní místo i stavební objekt. Posledním krokem, který musíte v rámci editace udělat, je založení definičních bodů adresního místa i stavebního objektu. Editace definičních bodů se provádí
v grafickém editoru mapového klienta Maruška. V řádku stavební objekt v posledním sloupci klikneme na ikonu zeměkoule. V případě, že stavební objekt je postaven na nové parcele, která vzniká podle geometrického plánu, máme možnost si ten geometrický plán zde zapnout. Když přistoupíme tedy k vytvoření toho definičního bodu stavebního objektu, klikneme do středu stavebního objektu levým tlačítkem myši a následně na tlačítko uložit bod. Vytvoří se nám souřadnice definičního bodu a po kliknutí se nám uloží do formuláře předešlého okna. Nyní máme definiční bod vytvořen, můžeme tedy ukončit editaci definičního bodu tlačítkem ukončit. A máme zase hlášení, že jsme ukončili editaci definičních bodů, klikneme na tlačítko zavřít. To, že se nám vytvořil definiční bod, můžeme zkontrolovat v detailu stavebního objektu kliknutím na ikonu lupy a v dolní části formuláře máme vyplněny souřadnice definičního bodu stavebního objektu. Tento formulář kliknutím na ikonku zavřít zavřeme. Nyní vytvoříme definiční bod adresního místa stejným způsobem. Ve sloupci akce s položkou klikneme na ikonu zeměkoule, kdy se nám poté otevře opět grafický editor pro vložení definičního bodu. Definiční bod adresního místa umísťujeme do přibližného vchodu do stavebního objektu. Zobrazené okno si můžeme pro lepší orientaci zvětšit a nyní umístíme definiční bod adresního místa. Nyní klikneme tedy do přibližného vchodu do stavebního objektu. S umístěním definičního bodu jsme spokojeni a definiční bod uložíme kliknutím na tlačítko uložit body. Ze zelené tečky se nám stane zelený terčík a tím máme vytvořený definiční bod adresního místa. Editaci ukončíme kliknutím na tlačítko ukončit. Nyní v zeleném řádku máme informaci o tom, že jsme teda editaci ukončili a celou akci ukončíme kliknutím na tlačítko zavřít. V našem návrhu změny tedy máme vše připravené, máme založený stavební objekt, včetně adresního místa. Pro publikaci této editace do Rujan je nutné návrh změny zkontrolovat systémem, předat ke schválení a nakonec návrh změny schválit. Návrh změny zkontrolujeme tím, že klikneme na tlačítko Zkontrolovat NZ. Systém návrh změny zkontroluje a vypíše varování nebo hrubé chyby, které návrh změny obsahuje. V horní části obrazovky se zobrazí hlášení, v tomto případě, že návrh změny obsahuje varování a že jsme přesměrováni do výsledků kontrol. Výsledky kontrol klikneme na tlačítko zavřít a zavřeme a přesuneme se do té části, kam jsme přesměrováni výsledky kontrol. Klikneme na tlačítko výsledky kontrol a máme zde opět vypsány chyby našeho návrhu změny. Kliknutím na jednotlivou chybu se nám v dolní části obrazovky zobrazí návod, jak tuto chybu odstranit. V případě, že výsledky kontrol obsahují pouze varování a s těmi varování souhlasíme, můžeme návrh změny předat ke schválení a následně schválit. Nyní přistoupíme tedy k předání návrhu změny ke schválení. Toto okno zavřeme a předání návrhu změny ke schválení a následné schválení návrhu změny se provádí pomocí tlačítka Akce NZ. Děkuji vám za pozornost a těším se na další setkání u editace v ISUI.